Ale teďka je prostor pro dotazy. Takže tamhle první. Já jsem vlastně moje práce jako bakalářka se právě týkala toho sociálního politického hnutí u nás. A hlavně se tam akcentoval z nich KSČ. A tam je pro mě to velice zajímavé, jsou tam dvě věci. Za první, když jsme ale nebyli žádný komunista revoluční, on sám nevěřil jako revoluci. Bylo velice zajímavá věc, že dokonce jsem o něm nějaký významný sociální demokrat Rakouska říkal, že jsou v Evropě dvě poctivé sociálně demokratické strany. Rakouská a KSČ. Takže Rakouská mimochodem prý obvinění Trocký. Neměl prostě rád Šmrla a říkal, že to je těžké rozhodování, že bez Šmrla to nebude masový hnutí v Československu, a se Šmrlem jsou to reformisti. A tak je tam vás měla otázka té polsko-sovětské války, protože ta je během toho, a tam se to, že dokonce s tím souvisí, že Francouzi tlačili na Československu, kdy vládli tehdy sociální demokrati, že by přes nás šly zbraně proti Polákům a proti Sovětu. Na což teda vypadá, že ty dvě třetiny sociální demokratů, který teda později zakrali tu KSČ, že vlastně musím říct, že oni nechtěli prostě tady tohle slovo. Že to opravdu bylo opravdu nějaký i hlubší. A taky co je zajímavé, že už Šmelan byl předseda KSČ, ale předtím, ještě za principové války byl předseda austro-marxistický československý sociální demokracie. A on se zdá, že to jeho křídlo se vlastně obnovuje v 21. Že oni nějakým způsobem oslavili díky tomu nějakému návrhu, já bych to už bylo hurá národní institutu, že přišla ta oslava, že teda máme ten československý stát, a že bude ta republika sociální, jak se jim to vidělo, že jo, dělníci si hodně mysleli, že to bylo opravdu socialistická, že ty národní socialisty de facto, že to byl ten program, tak teda máme tu samostatnost a ten socialismus, jenže to se vlastně nestalo. Že najednou to zlučilo, najednou ty dělníci teda mysleli, že Šmela měl pravdu, oni když teď máme ten národní stát, ten socialismus stejně nedospěl. A nebo by vznikl, já si myslím, že toho jsem tam měl způsobem i vliv. No určitě to byl spíš takový komentář. Samozřejmě ta rusko- nebo sovětsko-polská válka je jako v zásadního významu, že jako prostě symbol opadnutí těch jako revolučních nálad prostě ve střední Evropě i vlastně v tom, že třeba vezměme si, že československé prostředí bylo různě radikalizováno, že samozřejmě ta ruská revoluce měla největší ohlas na podkarpatské Rusy, jo, kde byla jak inspirace tou Maďarskou republikou rad, tak prostě těmi jako kulturními vazbami Rusínů s Ruskem, a kde není náhodou, že vlastně první volby v roce 24 tam KSČ vyhrála se 40% hlasů. Jo. A kde vlastně že to podkarpatské prostředí jako je dost zajímavé, jo, podobně je jako právě zajímavý jako že ty postoje těch jako polských socialistů, protože samozřejmě že sám Pilsudský byl původem socialistou, jo, ale on byl takový ten jako že dobrodružný socialista, který spíš jako než diskutovat o marxismu, chtěl prostě přepadat vlaky, jo, prostě. chtěl takhle získávat peníze na revoluci a pak jako ještě před válkou se samozřejmě se soudruhy jako rozloučili, ale že jako dost často prostě ty jako vazby tam byly jako mnoha lety a ty poznámky jsou určitě relevantní, co jste řekl. Tak někdo další otázku? Ano. No, já bych se dotkl nejdřív teda toho integrování dělnictva ve střední Evropě, spíš některé, nebo i komparativně. Určitě tady by bylo užitečné tu radikálnější levici v té druhé internacionále přece jenom komparovat. Myslím si, že byla v Holandsku taky některé ty osobnosti. Takže to je jedna věc a samozřejmě jo, ta Róza Luxemburková, ten okruh a možná i to ten Kautsky a ti lidi kolem něho zase. Vím, že to teda dělal taky ten Ota Urban velice teda podrobně a tohle toto by se mělo dělat hlouběji. No, pokud se týká ale teďka toho vývoje, toho řekněme, toho československého komunismu, tam
bych patrně kladl důraz přeliš na ty momenty politicko-dějinné. Teda. To je všechno a já vysvětlím, na co se ptám. Tedy. Ten Šmeral, Otta Bauer, ještě možná radikálněji, ale zase nepříliš významnější v té rakouské sociální demokracii a v té rakouské internacionále a tohle je důležitý ten Max Adler potom. To je prostě skupina, která si myslím, že to ten vývoj pozdější ovlivňovala velice silně. Stejně tak ten Karel Krajbych v těch severních Čechách, která měl svýho jako levicového sociálně demokratického učitele a taky je tomu třeba věnovat patrně pozornost. Ale co teda, ono to teda padalo, vztah, ten další vývoj potom 18. to znamená jednak ten politický vývoj, a teď mluvím o té sociálně demokratické levici, jak se formula, a teda vlastně vývoj komintérní, ano. Tyhle ty vazby, protože jako v historiografii, zvláště v 60. letech, to bylo zdůrazněno, že tohle to byla vlastně jakási cesta demokratického komunismu, jo, odlišná od té bolševické. Je to samozřejmě mnohem složitější, ale asi je něco, což právě dělal ten Miloš Hájek, to srovnání, že to české sociálně demokratické hnutí mělo štěstí proti tomu italskému. Že ti Italové teda byli dotlačeni k rychlému založení té komunistické strany, která tu skupinu sociálně, no teď mě to ten zakládající sjezd fakt to místo vypadlo. To bylo takové nesmírně bolavá oblast a nějakou celou dobu v těch 20. letech se diskutovalo, jestli tahle ta cesta je optimální nebo ne. Jako, to znamená, že to bylo provedeno rychle, příliš rychle a že ohromná skupina teda jako se naprosto zbytečně dostala do. A to teda z části díky tomu Šmeralovi nebylo. Na druhé straně ta otázka té sovětsko-polské války je otázka, jaká teda ta politická situace tady byla. Protože nepochybně ta určitá politická krize tady byla a co tak nějak z té literatury znám, ten Šmeral v té době nechtěl jít do velké konfrontace s režimem, ale je otázka, zda ta sociálně demokratická levice nemohla v téhle té situaci ještě vytěžit víc. Takže a poslední věc, tím bych se posunul znovu k tomu, co asi je, jako protože to tady padlo, jo, kde se stala v té ruské revoluci chyba, což je jako samozřejmě nesmírně obtížné, ale já bych se vrátil takhle. Když teda mluvíme o té ruské revoluci, tak pochop nezaznělo tady, myslím, že se teda jednalo o té hned po tom říjnu. A to byl rozkol krátkodobý Zinověva, Kameněva s Leninem, ano. Zda teda jít do koalice nebo vytvořit tu samostatnou vládu a ty věci kolem toho. Ale budiž řečeno, aby bylo jasno, že tehdy ty podmínky byly jako ze strany SRU a menševiků, kteří by případně tomu byli, že teda Lenin musí vůbec pryč. Čili celá řada těchto konfliktů, to je první odsud a druhý je pořád takhle. Jo. Znovu si myslím, že to ústavodárné zhromáždění, to rozehnání, což jako se dá akceptovat, ale zmizela tam tím pádem základní vazba, kterou asi opravdu říká ta Roza, že to není, že ta případná diktatura nemůže být teda diktaturou skupiny nebo komunistické strany v tom úzkém slova smyslu, ale diktaturou
třídy. A úplně poslední věta, samozřejmě otázka, jak dlouho taky tato diktatura může být, která jako byla složitě reflektována, ale patrně to bolševici vzali dlouho, vzali to vlastně v té původní dokumentaci, že nějaký politický pluralismus by mohl být po vybudování socialismu za 10-20 let. Jo, tak já vám moc děkuju. To bylo spíš doplnění teda než dotaz, nebo jestli chcete nějak reflektovat. Já bych možná ještě v těch zbývajících pár minutách, opravdu už nám jich moc nezbývá, dala prostor ještě nějakému dotazu, jestli někdo má ještě nějakou otázku. Tak skutečně si to nikdo nerozbíjí. A no, přece to, jenom, to, ano. Provokativní teda spíš souvisí s tím širším pohledem na to, není čas na to redefinovat společenský zájmy a kategorie, a co to je vlastně vítám. Ono se to tady v tom Petrovi proslovu několikrát problejsklo. Ve prospěch koho vlastně máme ten pokrok nějakým způsobem usměrňovat, kdybych chtěl zůstat v té trajektorii společenských změn. By mě zajímalo, protože od vás dvou. Takže jo, třeba za francouzské revoluce vlastně tou jako kategorii, jako její zájem bylo třeba uskutečňovat, je ta kategorie lidu, jo. A jako, že jo, to, že prostě se socialistické hnutí jako žilo s tou kategorií třídy, existují dneska, že jo, autoři, kteří říkají, jestli se zase jako nevrátit té kategorii lidu, jo, právě, že třída je cosi tak jako příliš úzce definované. Jo, třeba je to, myslím, i vidět jako v tom požadavku Lucemburkové, prostě aby nebyla diktatura strany, ale diktatura třídy, tak zase tam někdo tu diktaturu musí vykonávat. Jo, tak jestli to pak není jenom takový jako obsání, že nakonec by to byla taky diktatura strany, že jo, že prostě ty jako předlistopadové učebnice, ty taky říkali prostě vítězství dělnické třídy, jo, prostě třeba únorové vítězství pracujícího lidu, jo. A jako byla to taková ta klasická jako strategie, že jo, jakým způsobem zakrývat skutečnost, že prostě jako aby nenapsali, že to bylo vítězství prostě vedení strany, jo, nebo tak prostě se skrývali za tu pořádně velkou širokou kategorii pracujícího lidu, která tak jako asociovala, že to je ta většina, jo. Takže já osobně bych řekl, že jako ta dnešní levice příliš vlastně na té třídě už jako netrvá, ani jako na ní moc jako nebazíruje, jo? Že prostě třeba já bych osobně neměl jako problém se zase jako vracet k nějak jako kategorii lidu, že jo, taky, že od Harta Negri taky hovoří jako to multitude prostě. Dobře, děkuju. Honzo, se k tomu? Taky jo, aha. Když Marx formuloval svoje názory, tak ho to k tomu vedla jedna věc. A to je, že byl přesvědčený, že dělnické hnutí potřebuje vědeckou teorii. To znamená, že nejde jenom o nějaký apel, jako nějaký, jako nějaké milosrdenství nebo nějaký jako pomoc těm nejnižším, ale že je potřeba k úspěchu mít vědeckou propracovanou teorii, která jako pracuje s přesnými kategoriemi a dokáže analyzovat tu situaci a dokáže z té vědecké analýzy jako vyvodit nějaké praktické závěry. Myslím, že na tuto snahu jsme neměli rezignovat a myslím si, že kategorie třídy je pořád platná, protože v tom marxistickém uvažování vymezí velmi jednoduše jako vlastnictví nebo nevlastnictví, respektive efektivní nebo neefektivní kontrolu výrobních prostředků. To je jakoby základní jakoby osa úplně dole jako v té analýze, mnohem strukturovanější a složitější. Ale druhá věc je potom politická strategie, která z toho plyne a která může být mnohem, řekněme, méně rigidní jako v těch termínech a může být mnohem víc apelativní a to jako vyvolání potom po zájmech lidu nebo jménu lidu jako jsou úplně na místě. Protože samozřejmě to vědecké poznání, to takhle definované, není jako široce sdílená zkušenost, že jo? Naopak.
vůbec nějaké jako základní pilíře, jako levicovosti, solidarity, jsou občas velmi těžce sdělitelný na to, aby jsme ještě tady chodili po ulicích a říkali, jsou kruzi proletáři, váš čas nadešel. Jako dobrá performance, ale není to jako relevantní politická činnost. Takže myslím si, že musíme hledat v těch praktických otázkách, potom musíme hledat jazyk, kterýmu by lidi rozuměli, ale zároveň jehož obsah by politicky naplňoval to, co my známe z toho vědeckého poznání. Tak těžký podémos, že se snaží něčím takovým jako mluvit o tom lidu, o nás. Jo. No, místo vládnoucí třídy se používá establishment, že, jako, to, jako jiná kategorie, trošku jako rozostřená, ale taky se dá použít. No a abych ti udělal, Jirko, radost, tak konec konců ten zájem je náš. Že, to je, jako, s oblibou říkáš, že jako jde o naplňování jako vlastního zájmu. To je sice trošku nebezpečné, protože to přesně říká Andrej Babiš taky. Ale v určitém smyslu jako to je o našem zájmu, jako o štěstí každého z nás. Že to, jakoby, děláme z různých pohnutek, ale kvůli tomu, abychom jako maximalizovali svoje štěstí. Jako, člověk by mohl dělat miliony jiných věcí a mohl by být u toho šťastný a pro nás je štěstí to, že budeme žít jako v rovné, svobodné, spravedlivé společnosti. A když to znamená, že budeme prostě 2 hodiny mrznout jako na přednášce, tak budeme 2 hodiny mrznout na přednášce. Když to znamená, že prostě jedeme do severních Čech roznášet letáky, kde nám hrozí, že nám jako nějaký krajní pravičáci rozbijou hubu, tak bude to bolet, ale prostě víme, proč to děláme. Takže tady si myslím, že je ta cesta, jakoby ta energie a inspirace, kterou si můžeme vzít z ruské revoluce a z těch minulých bojů, je to, proč jako jsou tyhle debaty důležitý, protože to je nějaký kompas, nějaký jako bod orientace, který nám může pomoct zorientovat se a ukázat tam směr i pro dnešek. A Honzo, jestli můžu, jenom takhle, mě by zajímalo, jestli třeba ty osobně nevnímáš, že přece my jsme se posunuli od Marxových let aspoň trošku dál v tom, že zase si uvědomujeme, že s tím protikladem jako věda, ideologie, to zase není tak jednoznačný, že prostě i věda jako je ideologie nebo vykazuje ideologické rysy, protože Marx jako by tohle odmítl, že Marx prostě vycházel z toho, že jako já dělám tu vědu, jo, to jako čisté pravdivé poznání, jo, a jako asi nebyl ochoten si připustit, že v tom byla taky určitá strategie, jak to prostě nejlíp prodám něco, když to prostě označím jako za vědecké, jo, ale jako ten prostě voluntarismus, ten tam je jako cítit, jo, a tak jako právě, že jo, jak postupovat jako ve světě, kde my jako musíme prostě jako kritiku v ideologie jako zaměřit i na vědu, na sociální vědu, jo. A jako pak je samozřejmě, pokud vycházíme z tohohle, tak je daleko těžší jako ten svět popsat, jo. A jak to dělat, abychom zároveň jako nestratili ze zřetele tu existenci nerovnosti, existenci útlaku, jo, a zároveň ale, abychom neupadali prostě do těch kategorií, které jsou, dejme tomu, takový jako příliš zjednodušující, že jo. Že prostě to je i pro mě jako velmi těžká záležitost, jak vlastně popsat nějak svět, jo, a zároveň se vyvarovat jako přílišného zjednodušení, jo, a zároveň se vyvarovat taky prostě toho přílišného zkomplikování, jinými slovy, jak prostě, jako, jak nacházet tu cestu, abychom buď to neviděli jako les pro stromy, nebo naopak, abychom prostě pro stromy neviděli les. Že? Tak když je to otázka, když je to... Ještě dotaz. No, technická. Tak jsem rád, že si konečně vytvořilo tutej teorie toho maximalizace individuálního užitku, což není o zájmu, ale a to můj širší dopad. Ale bez elegrace, Vítko, když to právě otvore definici tweedy, která vlastně v té marxistické teorii a řekněme politické praxe levice nějak pořád se s ním nemůžeme vyrovnat, protože to úplně základní východisko vztahu k výrobním prostředkům se natolik rozložilo a je natolik rozbitý a natolik zprostředkovaný v dnešní složitý, sofistikovaný, řekněme, společnosti, že aspoň já
už mám velký problém se s tím stotožnit, jo. Protože se to trošku posunulo, možná je to někde v té poloze mezi lidmi, kteří mohou ovlivňovat svůj život sami o sobě a ti, kteří jsou ovládaní. Jo, já to teďka jenom tak akvarelně dělám čáru, nic víc a nic mým, jo. Tak to jsem chtěl jenom tomu poznamenat jako doplnění. Ještě reakce? Jo, jakoby, je. Tak na diskuzi o tom, co je třída dnes, bychom jako tady mohli strávit jiné, že jo. Rick Olin Wright, že jo, měl teď ten poslední velkou knihu o těch dnešních třídách, o tom, jak jsou strukturovaný, že jo. A i Marx jako měl představu, že jo, strukturovanější, než jenom jakoby ten základní. On, jakoby ten základní protiklad těch dvou tříd je vlastně reflexe politického střetu, že jo, nakonec prostě se vytvoří jako bloky, které proti sobě jako se postaví a srazí se v tom politickém konfliktu, že a ty bloky jsou tvořeny jakoby majoritně nějakýma třídama, nějakým, a některé třídy jsou tam jako doplněny do toho. A když Standa pokládal tu otázku, no tak to je v podstatě rozdíl mezi teorií a praxí svým způsobem. Je to rozdíl mezi, nebo je to napětí mezi vědou a politikou. A ty dvě věci se musí skloubit a snažit jako držet dohromady, protože obě dvě se jako navzájem doplňují. Že jo? Ta politika je ta akční, která formuje, a ta věda je ta, která přináší jako nějaký náhled do té skutečnosti. Jako, já jsem nikdo nemyslel, že pochopí totalitu toho světa, jako celou, jako vždycky všechny, že jo? Jakoby, ale to by, že o to se snaží ta věda a nejde jí to, protože to je prostě jako moc složitý úkol a ta politika zase jako vystřelí kupředu, ale by, ideální koncepce revoluční strany je ta, která spojuje tyhle dvě věci, že jo, jako má ty aktivisty a má zároveň ty teoretiky a jejich vzájemná interakce potom jako vede k úspěchu. Jo, prostě snažit se kriticky poznávat ty věci a zároveň jako nezůstat doma jenom u počítačů a u tabulek, ale jako jít ven a bavit se s lidma, že? Protože to je součást toho poznání. Jako součást, když rozdáváte letáky na ulici prostě před obchodním centrem, tak to je jedna z nejcennějších politických zkušeností. Jo, prostě protože najednou se musíte bavit s lidma, že? S kterými se normálně ne úplně jako každý z nás setká. Třeba já ve své práci mám svoji chráněnou dílnu, sociální bublinu, ve které nemám šanci se setkat jako téměř výlučně jako s nějakýma jako obyčejnýma lidma. Jo, prostě. Jo, to je taková jako, je to psychicky super, protože mi to chrání před spoustou stresu. Na druhou stranu to má velkou nevýhodu, že nejsem schopný, nebo jako prostě to není každodenní kontakt. Takže pro mě jít rozdávat letáky, jako takhle před obchod je skvělá věc, protože já se prostě najednou bavím a musím se umět bavit s lidma, se kterými se normálně nestýkám. Jo, to je velká výzva, myslím, že je důležitý to dělat. A protože to je cesta, jak nacházet ten jazyk. Jo, jak to, co my tady diskutujeme a co, tak o čem přemýšlíme a čteme, tak jak to prostě v půl minutě říct někomu, kdo ty termíny, ty pojmy nezná. Jo? A třeba si o nich, třeba je má nějak jinak posunutý, nebo vůbec nezná, ale jak to tady vysvětlit? Myslím si, že to je důležitá politická práce. Tak jo, tak já děkuju. Závěrem teda výzva pro všechny z nás od Honzy Majíčka. Já vám všem chci poděkovat, že jste se zúčastnili tady toho druhého panelu dnešního dne. Ještě vás poprosím, kdo se nezapsal na prezenční listinu, tak učiňte. Samozřejmě děkuju dvou řečníkům, a sice Honzovi Majíčkovi a Standovi Holubcovi. A teďka je pro vás připravený dole nějaký menší round a můžete dál pokračovat. Ještě není, tak za chvíli bude. Za chvíli ale bude. A můžete, přesně ten do revoluce bude. Můžete dále pokračovat v diskuzích a samozřejmě těšíme se na vás zítra, kdy konference pokračuje. Uvidíme se tady. Děkuju.